Pánové, dneska tady máme test na Grow Garden, minule mi to totiž nešlo, tak to jdu zkusit znova a doufám, že se mi to povede a tak ho dám se kouknout. Nějak upgradnutý hodně to určitě nebude. Čekal jsem to. A teďko jdeme něco zasadit, koupíme si z téhle kravy něco. Tady už jsem nechtěl sbírat, protože mi tam hodně zabírá místo, ale stejně to budu jako sbírat. Ne úplně všechno. Ne zas tak hodně, ale takhle za 1 minutu 57 sekund se mi to upgradne. Kruce. Tady mám takhle dešník, vanu. Mám ji, doufám, že pěknou. A to nashledanou.